Tiene usted el coño espucado cuando arregla el mazo axe. Ya, ya no se oculta de este giro. No to mi řekni, co je tohle za život, že v 90 lovíš děcky, dej pokoj, když já bych domů žádnýho ksenda nechtěla, abych jim prala ty připochcaný trence. Tak vepředu sluníčko, vzadu mráček. Za nic na světě, to bych se na to z vešky mohla vysrat, čověče. Víš ty vůbec, co má takovej důchodce v trenkách? No, ne, nevím. No pytel plnej vzpomínek, tak. Ne, nic není, ani smrt nebyl. No, a kdyby jsi chtěla, no dětka, no, a kdyby jsi chtěla nějakýho dětka? Já mám doma taky hezkého mladíčka. Jo, zajíčky se ti zachtělo. Je mu 95 roků, je jim ještě stáče, hopi, no možná s modrou piluli teda, to, prosím tě, co pak ty se můžeš rovnat třeba Lucce Bílý, tam má doma zajíce, ale proč? Protože má kozy, pas a peníze a ty vypadáš jak reklama na webshop Nedlo Zelo. Co sebou by asi tak nějaký zajízděla, co ty máš, co ona nemá, to mi řekni, no. Já mám hodně, ona nemá nic. Nedej se, nedej se. Yeah.
ahaj, já jdu, ahaj. No ahaj, kačička, no jdi do prdele, pachante mizerne. Takže vnoučata jsou samá radost. Zajízl by člověka už pak smrtě. Neviděla. Ale přátelé, já vám musím říct jednu věc. Já, jak jsem se teď úplně vžila do té role učitelky tance, tak mi ta naše tančírna tady nahoře přijde taková pustoprázdná. A tak jsem si řekla, že ji zaplníme vámi, našimi milými diváky. Tady v paní by se právě krve nedořezal. A já už se řítím dolů k vám, abych se na vás podívala hezky zblízka. Co nám to sem dneska přišlo za výběr? Tak, výborně, ano, teď jsou všichni sticha, každý dělá, že tady není. Nebojte, já dojdu i nahoru, já dobře vím, že tam jsou vždycky nejvíc posraný, to přišlo. Ale byl bych řík tady nevyužít dědouše z první řady. Přátelé, zakleskejte mu, dej mi ruku. Utíkej si sednout tady k prvnímu stolu. No nečumě, že to posereš, člověče. K prvnímu stolu udělej si pohodlí, za chvíli jsem zpátky. Tak vezmeme to tady z boku, tady nás nikdo nečeká. Dobrý večer, no náplň, ježiš, vy jste si na to dneska načesala květe, no. Panečku, to je brokolice, to je fantazie. Děvčata, vy vypadáte sympaticky, buďte tak hodná, dejte mi ruku, zatleskejte dámě.